Co budeš dělat? Seš v tom? Jak bude reagovat? Pošle tě na potrat? Co s rozdělanou školou? Jak se s dítětem uživíš, kdyby tě fakt opustil? Kde byste bydleli? Vaši ti už řekli, že si zkazíš celý život. Jednou budeš skvělá máma, ale teď se to fakt vůbec nehodí. Vlastně bys dítě docela chtěla, ale kdyby to tak vyřešil někdo jiný? Bojíš se jít na potrat? Bojíš se dítě si nechat? Bude ho to bolet? Co když pak nebudeš moct mít děti? Musíš se konečně rozhodnout. Musíš? Ne, nemusíš. Klid. Nespěchej. Uklidni se. Když zavoláš, nebudeš v tom sama. Nebo napsat? Třeba se najde řešení. Nesoudíme, pomáháme. 800 108 000.